Děrný štítek, který vlastně odvírá, pouští vzduch ven z toho přetlaku a dole jsou ventilky vzduchové a ty prostě pouštějí zase vzduch do píšťal. Do píšťal. No, je tam normálně měch z kozí kůže, vzdušník udělaný, který... Zimena, aby to bylo jemný. No, který si udržuje svůj tlak a hraje to. Stačí točit. Paráda. Ladra suchdol. To je ten kolega, co tady byl, tak ten ty vaflašinety vyrobil. Vážně, jo. Vlastnoručně lepil píšťaly, všechno soustružil si tyhle ty věci. A můžem hrát další, jo. A jsou tady, jak vážná hudba, tak takový ty hospodský. Je tady i Johnny B. Goode, jestli znáte. Rockeru můžem to zahrát. Tu mám nejradši vlastně z těch písniček. To bylo. Tohle tu mám nejradši.